Ahoj přátelé, dneska jsem si pro vás připravil takovou menší ukázku toho, jak se retušuje beauty fotografie. Tahle fotografie je pod taktovkou vizážistky Denisy Grossmanové a je to krásná modelka, účastnice Love Islandu Tamara Vaňousová. Určitě ji poznáváte. Úplně první po nějaký lehký barevný korekci v Lightroomu otvírám fotku ve Photoshopu a úplně první, co je, tak začneme čistit pleť od takových těch výraznějších nedostatků a to budeme dělat klonovacím štětcem, respektive retušovacím štětcem bodovým. Takže případně v kombinaci s nějakým klonovacím razítkem a tak dále. Klasický toolsy, které jsou ve Photoshopu. Tady to trochu zrychlíme, protože ta retuš potrvá velmi dlouho. Tak tady máme ten základ jakoby úplně nahrubo. Já jsem se rozhodl, že tu fotku oříznu, abych víc dal projev nebo respektive prostor té pleti a tomu obličeji. Takže není potřeba tam mít tolik vlasů, tolik krků, tolik ramen. Takže z toho uděláme opravdu čistě jenom klasický beauty fotku, čistě jenom portrét vlastně nebo obličej, což je beauty fotka. Je velký rozdíl mezi beauty fotkou, kde vlastně opravdu jde o tu pleť a o ten make-up, a klasický portrét, protože portrét prostě není tak vřízlý a tak dále. Takže tady usadím nějakým způsobem takhle, jak se mi to bude zdát. Tak, no a můžeme pokračovat s nějakým dalším čištěním, který bude následovat. A zase se to samozřejmě zrychlíme. U beauty fotek je velmi důležitý věnovat se i vlasům, takže se hodně času tráví na tom, abychom vlastně vyžehlili všechny nebo vyčistili všechny různý vlasy, které tam lezou do kříže, které vlastně přesahují tu linii těch vlasů, které by měly být dokonalý. Takže tam vlastně děláme takový různý upečárny, jak přes pleť, tak přes ty vlasy. Samozřejmě nějaký ty vlásky na tam zůstat můžou, ale mělo by to být vyčištěný, co nejvíc to jde a co nejvíc nám to podaří. Věnujeme se i vlasům, který takzvaně lítají okolo a dělají takový ty chlupy, že se snažíme odretušovat pryč. Samozřejmě nesmí to působit tupě, nepřirozeně a ohlodaně, takže potom ještě v následujícím kroku se pokusíme někde nějaký ty vlasy, který by tam mohly aspoň trošičku koukat, tak dokreslit manuálně. Teďka si to pomaličku ukážeme. Tady k těmhle věcem už je potřeba mít tablet, protože bez dynamiky tvaru štětce nebo přítlaku pera se velmi těžce ty vlasy kreslily. Takže určitě, co se týče retuše, myší to jde obtížně a pokud vůbec, tak je to minimálně desetinásobek času. Pokud se s tím tabletem trošku naučíte, tak je to potom daleko víc v pohodě. No a pokračujeme dalšíma prostě retušema pleti, dalšíma retušema těch jednotlivých nedokonalostí. A dostáváme se do fáze, kdy máme takový ty největší průšvihy vyřešený, takový ty úplně největší problémy. A teďka se nabízí možnost, jakým způsobem tu pleť retušovat. Jsou dva způsoby, které se používají na beauty fotografii. Jeden z nich je teďka v poslední době velmi populární a velmi doceňovaný, protože se jedná o přirozenější způsob retuše, a to je metodou Dodge & Burn, kdy vlastně vysvětlujeme nebo zesvětlujeme tmavé části pleti a stmavujeme ty světlé části pleti, aby jsme srovnali tu tonalitu manuálně. Ten druhý způsob vlastně retuše je takzvanou metodou frekvenční separace, která je
trošku jednodušší, nebo respektive mnohem jednodušší, mnohem méně pracná, ale pleť nám dostává takový víc plastovější a méně dynamicky kontrastní vzhled. Přesto se tenhle ten způsob ještě pořád používá velmi často a co se týče beauty fotografií, jsou dva tábory, někteří, kteří tu frekvenční separaci berou prostě tak jako, že takhle má vypadat beauty fotka, takhle vyžehlená, takhle ta pleť má být nádherná, že v podstatě tam jsou vidět krásně ty pory, ale není tam žádná taková ta podkladová, dynamická, kontrastní záležitost. Takže zkusíme si i na závěr ukázat rozdíly mezi tou složitější Dodge and Burn retuší a tou frekvenční separací. Teďka se teda vrátíme ještě k té Dodge and Burn separaci. Jak vidíte, tak jsme si tady vytvořili vrstvu pomocnou, vlastně nebo několik vrstev, který nám fotku odbarví a který nám zvýší její kontrast, abychom mohli pracovat v černobílém náhledu a viděli opravdu čistě jenom tu světlost a tmavost té pleti a nepletli se nám tam do toho nějaký barevný různorodosti a měli jsme to jednodušší, protože daleko líp se pracuje v šedý škále než v barevný. V tom, že si natáhneme dvě vrstvy křivek, jednu zesvětlení, jednu stmavení a vlastně jemným štětečkem s nějakým úplně minimálním krytím kreslíme do té pleti, vlastně zesvětlujeme tmavé fleky, tmavé části a stmavujeme části světlí, abychom vlastně ten kontrast zmírnili co na nejnižší úroveň. Samozřejmě tady tuhle manuální cestou to nejde úplně dokonale a tím právě vzniká ta přirozenost, protože když se nám to podaří sebelíp, tak pořád tam nějaký rozdíl bude a nějaký ty flíčky tam zůstanou. Takže ten finální verdikt potom, když se na tu fotku podíváte, jak si řeknete, že v podstatě má krásnou modelka pleť, ale nepoznáte to, že je retušovaná. Nebo poznáte, ale nemyslíte si, jak moc je retušovaná. Není to taková ta klasická žehlička, na kterou někteří ty lidi prostě nadávají. No a protože máme hotovou tu pomocnou vrstvu, která nám zvýrazní ty nedostatky, tak v ní můžeme ještě najít nějaký další věci, které v té barevné věci, v té barevné verzi vůbec nejsou vidět, nebo jsou vidět málo. Takže například vyčistíme obočí od těch přesahujících řas, nebo tady jsou řasy, že? Od těch prostě jednotlivých chloupků a trošku ten tvar toho obočí zlepšíme natolik, aby vlastně drželo tu linii, aby s ní nikdy nic nevyčuhovala tak podobně, protože i to obočí musí být takový učesaný, musí být krásně do tvaru, mělo by mít relativně ostrý kontury a mít ten tvar prostě dobrý a takový ty nějaký výrazně přesahující vlasy nebo řasy toho obočí, tak ty se odretušovávají a ty, co jsou do špatného tvaru nebo do špatného směru, tak se prostě zase dávají pryč. No a jelikož jsem s tímhletím výsledkem tak nějak zatím spokojený, tak se podíváme na to, na tu barevnost pod očima, protože pod očima má modelka takovou trošku namodralou pleť, takže se pokusíme srovnat tu tonalitu tím, že si vytvořím pomocnou vrstvu, která nám vlastně ukazuje akorát odstín barvy a vlastně ty rozdíly v odstínu. Takže tady vidíme vlastně mapu rozdílu odstínu. Pokud bychom chtěli, aby ten obličej měl celý jednu konzistentní barvu, tak by musel mít úplně stejnou vlastně barvu té modrý. To samozřejmě nejde, protože každý obličej má několik různých barev a není přirozený, aby byl prostě monochromatický. Nicméně ty největší dynamické rozdíly, které jsou tady pod těma očima, to znamená, že vlastně tam, kde je ta barva tmavá, tak tam nám to ujíždí už do studené barvy, tak se takovým jednoduchým způsobem pokusíme srovnat takhle manuálně.
Tak a protože tady už jsem relativně spokojený, co se týče toho, té barvy, tak se pustíme do retuší očí. Samozřejmě ještě všechny finální úpravy na konci se budou dělat znova. Teďka to oko, vlastně nebo každý z těch očí, se stává z toho vyretušování těch žilek v tom bělmu plus vyřešení řas. Řasy se buď kreslí, aby byly všechny ve stejném směru, a případně se i jakoby mažou ty, které jsou v tom směru, který kříží třeba ten základní tvar. Protože samozřejmě beauty fotografie jsou extrémně důležitý, je to oko musí vypadat jakoby čistě a učesaně, i když třeba ve skutečnosti úplně tak vyfocený nebylo. V další fázi se projasní panenka a udělá se trošku zvýraznění toho oka, aby to vypadalo trochu líp. Tak a tady už máme řešení k barevní korekce zubů. A ještě trošku projasnění zasvětlení očí, protože pořád se mi to zdálo v kontrastu s tou pletí málo. A zároveň tady vyřešíme ten červený lehký odstín toho bělma, takže ho rovnou srovnáme trošku. No ještě nám na úhu chybí vyřešení kontury, takže tady stmavíme konturu panenky, aby bylo oko jakoby hlubší trochu. No tady už vidíme před a po, takže předpokládám změny zatím k lepšímu a teď se vrhneme na úpravu rtů. Ta úprava spočívá v tom, že budeme v podstatě jenom trošku stvrdňovat a zlepšovat tu konturu toho rtu, protože tady ten nude je tam odlesk, který nechceme o něj přijít, a ten plný kontrast, protože neděláme reklamu na rtěnku nebo něco podobného, tak nebudeme dělat úplně ostrý přechod toho rtu do kůže. Teď přichází na řadu korekce barevnosti pleti, nebo respektive color grading pleti, takže to udělám tak jako světlejší trošku, zářivější, a můžeme se vrhnout ještě na nějaký další poslední finální úpravy. Tak tady už se mi to zdá úplně v pohodě, ještě co tam vidím, tak je pod tím jedním bokem takovej trošku modrý nádech té pleti v tom koutku, takže se pokusím ho nějakým způsobem zbavit. Tak myslím si, že jsme dosáhli velkého finále tady v tom případě u toho Dodge & Burn vyretušování bych to viděl jako finál, protože pleť působí vlastně přirozeně, nicméně nejsou tam žádný výrazný vady nebo bez podstatě žádný vady, které by tam tu fotku rušily. No a teď vám ještě ukážu, jaký je rozdíl mezi tímhletím přirozeným a tím druhým táborem, kdy se dělá frekvenční separace, kdy se ten obraz ještě posunuje do takový méně přirozený, ale víc profesionální, nebo jak to říct, prostě do roviny většího paintingového looku. Takový to, co vidíme z těch billboardů a z těch reklamních poutačů v těch kosmetických firmách. Tak, pletě jako z alabastru, myslím si, že teda máme hotovo. Tady máme srovnání všech těch tří způsobů, nebo dvou způsobů, jak retušovat pleť. Tady máme originál fotku, tady máme tu přirozenou a tady máme frekvenční separaci, to znamená ještě jednou. Základní Dodge & Burn frekvenční separace. Tak já pevně doufám, že se vám tenhle ten komentovaný edit líbil, že vám trošku něco přinesl, a budu se případně těšit příště. Mějte se krásně.